Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 44. Je nadepsána písemné dělení dvojciferným číslem. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a čtu zde nesprávně odhadnutý podíl. To bude asi nějaká práce s chybou. Pojďme se podívat na tu animaci, abychom si to postupně vysvětlili. Nesprávně odhadnutý podíl. Mám počítat příklad 638 děleno 32. Vezmu si první dvě cifry, 63 porovnám s dělitelem. Já je větší, takže můžu počítat. Zaokrouhlím 60 děleno třemi. A pozor, tady máme něco. Důležitého zaokrouhlení dělence a dělitele nám pouze pomáhá odhadnout podíl. Až zpětnou kontrolou násobením zjistíme, zda byl náš odhad podílu správný. Takže odhadujeme ten podíl. 60 děleno třemi rovná se, no já si myslím, že 2. Jo, je to tak. Takže ten pomocný podíl odhadnutý je dvě. No, a teďka e, násobením kontrolujeme, jestli jsme počítali nebo odhadli dobře. 2x2 2 rovná se 4, zapíšu po trojku. 2x3 rovná se 6, a pozor, tady je něco zajímavého. 64 a tady je 3 součín. 2x32 rovná se 64 je větší než dělené číslo 63. Co to pro nás znamená? Aha, je to větší. Čili v případě, že součin 2x32 je větší než číslo, které dělíme, odhadnutý podíl o jednu zmenšíme. Takže se nám nepodařilo dobře odhadnout podíl a musíme ten odhadnutý podíl o jednu zmenšit. A počítáme znova. Takže jednou krát dvě rovná se dvě. Dvojku napíšu. Násobím na desítky. Jednou krát tři rovná se tři. Zapíši. Odečtu. Tak a to máme a. 1 a 3, 31, dobře, se píšu další číslo a budu zaokrouhlovat, abych si pomohl. Takže tady odhadnutý podíl je 9. 9 x 2 rovná se 18, osmičku napíšu, jedničku si nechám na později. 9 x 3 rovná se 27 a k tomu ta 1, 28 odečtu, abych zjistil zbytek tak, to je 0, to jsou 3, 30 a to je menší, takže zbytek 30, 19, zbytek 30, no a já si myslím, že bychom tohle měli ještě zkontrolovat, takže zkouška, 19 x 32 násobíme jednotkami, dobře násobíme desítkami, sečteme, no a nezapomeneme přičíst zbytek. Ano, 638, 638, takže tenhle, ten příklad jsme potom vypočítali správně, i když jsme v průběhu výpočtu nesprávně odhadli podíl. Takže na to si musíme při počítání dávat velký pozor.